Já vím, že se to jako, že je těžký tohle to říkat a přiznávat to, ale ano, to, co děláme, naše profese je extrémně, ona snad ani nejde říct extrémně blízká gamblingu. Je to prostě gamble pro majoritu. Je prostě, jo. Někdo to bere tak, jako když jdou prostě odpoledne do automatu naházet ty peníze nebo na kuličku, tak prostě, tak teďka kliknu a musím udělat double, jinak jsem v prdeli. Jo, jakože to prostě,